Letňany. Místo, které spojuje klidné bydlení, výbornou dopravní dostupnost a kompletní občanskou vybavenost. Byt 2KK s obrovskou předzahrádkou zaujme moderním stylem i praktickým řešením. 120,5 metrů čtverečních venkovního prostoru. Ne jen tak nějaký kousek trávy, ale opravdu prostor, kde děti běhají, pes má svůj svět a vy svoji soukromou zahradu a relax. A nebo grilovačku. A nebo všechno dohromady. Světlý interiér s orientací na severovýchod nabízí příjemné ranní světlo a během dne stálý komfort bez přehřívání. Obývací pokoj s kuchyňským koutem, ložnice, koupelna s vanou a hlavně komora přímo v bytě, díky které nebudete řešit, kam s věcmi. O úložní prostor je tu zkrátka postaráno. Venkovní rolety a bezpečnostní systém Jablotron se postarají o pohodlí, bezpečí a nízké provozní náklady. Součástí je také garážové stání a 5metrová sklepní koje. Lokalita nabízí doslova vše, co pro spokojený život potřebujete. Školy, školky, sportoviště, lesopark, obchodní centrum, vše v docházkové vzdálenosti. Byt v novostavbě z roku 2023 splňuje vysoké nároky na moderní, pohodlné a úsporné bydlení. Kompletní informace o této nemovitosti najdete na webu www.lukaspetr.cz. Uvidíme se osobně.